Už 18 let ožívá jihovýchodní Morava mezinárodním dětským folklorním festivalem Kunovské léto. Mladí příznivci tradiční kultury mají v jeho rámci šanci poznat nové přátele nejen z České republiky a inspirovat se barvitými lidovými projevy odlišných regionů. Letošní festival má opravdu vysokou úroveň. Všechny soubory, které se zúčastnili, jsou úplně vynikající. A neříkám to jenom tak, že bych tomu až tak moc nerozuměla, protože jsem taky kdysi tancovala, takže to dokážu, myslím si, docela dobře ohodnotit. Ti vedoucí vedou ty děti k tomu, aby se si uchovávali tu svoji tradici a ty svoje zvyky, to je úžasné. I proto kromě jiných vzácných hostů přijímá kunovská starostka na radnici také vedoucí jednotlivých souborů. Mezi těmi zahraničními se letos vedle Slováků objevili i muzikanti a tanečníci z Litvy, Makedonie nebo Slovinska. Nezapomenutelnou podívanou bylo páteční vystoupení Lučnice. Malí folkloristé se pak mohli předvést v rámci přehlídky dětského verbuňku nebo komponovaného pořadu Dětský svět v přírodním areálu v Kunovicích. No, zajímavé programy jsou třeba i koncert duchovní písně v neděli, anebo závěrečný gala program, který už je i v takovém trošičku nostalgickém duchu, protože děti za ten týden k sobě přilnou, navážou obrovská přátelství a cítí to, že se za chvilečku budou muset loučit. Za těch 18 let skutečně se tady vystřídala velká spousta souborů a nejenom to, už se tady i střídají i generace. Takže já si docela dobře všímám, že ti, co kdysi tady účinkovali před těmi 18 lety, dneska sem přichází jako třeba vedoucí souboru, nebo jsou moderátory, nebo jsou organizátory toho festivalu. Festival Kunovské léto má obrovský smysl. Především proto, že starší předávají zkušenosti mladším a ukazují, že je strašně důležité vážit si svého domova, vážit si svého kraje a především vážit si tradic lidové kultury. Právě ty nás totiž budou odlišovat v rychle se globalizujícím světě.